Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Říkáte, že dneska vypadám docela netradičně. Já jsem se snažila jakože vytvořit nějaký plesový líčení, takový jako hodně dramatický líčení. A nějaký účes, tohle mi z toho teda jako vylezlo, taky divný. Nevím, jestli to vidět. Prostě divný. No to je jedno. A dneska jsem vám teda chtěla ukázat moje výrobky od firmy Dermacol. Vy jste si i docela psali o to, abych točila jako kosmetiku, co mám podle značek. Takže už jsem jednou vlastně točila, co mám od NYC. Takže dneska to bude Dermacol. Já toho zase tolik nemám. Hlavně pleťový věci mám od Dermacolu. Jinak jakože nic moc. No a určitě, kdo sledujete můj Facebook, tak jste viděli moje vele Picassovo dílo. Taková chuděra prostě, já nevím, co jsem jí to provedla. Podívejte, co to má s očima, jaký divný křivý a ten rypák. Prostě nevím, jako vypadá jak Ježí Baba po nárazu s nějakým. Prostě jako snažila jsem se, ale vyšlo z toho prostě tady to dílo. Ale když se díváte z boku, no tak již to oko furt někam utíká, no. Počkej, z druhého boku. Pořád utíká, prostě mám takový oči, dobře. No, takže Picasso ze mě opravdu nebude. No. A první teda výrobek, já začnu těma na pleť, je tady ten krém a ten má mít, je z výtažky, má v sobě výtažky z mořských řas a je hypoalergenní a vůbec tady ty všechny výrobky od Dermacolu jsou hypoalergenní, takže, což je fajn. A mě teda jako hodně na pleť vyhovujou tady ty věci od Dermacolu vůbec, jako nemám žádný výrobek, s kterým by mi prostě vadil, takže I like it. Like it. No a on je hrozně jemňoučkej na pleti, krásně voní, tak jako čistě a je to jako, dá se to použít i jako podkladový krém, já teda aspoň jsem to tak možná pochopila, base cream, tak je to základní krém, tak a já ho používám jak na nos, tak prostě ráno a vyhovuje mi to. Takže ten vám jako klidně doporučím, protože je fakt super a už mám druhý. Pak tu mám make-upy. První je tady ten, už jsem vám ukazovala v make-upech, tak já tady mám hlavně ty make-upy, ale tak jako ukážu je zase znova. Tady ten Pure Gold. A s tím jsem teda maximálně spokojená. Já na něj teda zase napíšu jako samostatnou recenzi, já to mám prostě takhle v jednom a ne jenom takhle nějaký blablabla. Prostě je dobrý a napíšu vám třeba proč a tak. Má takovouhle pumpičku, který teda docela sklouzává, prst ještě jak je to kovový a mě se potí ruce, takže mě to hned sjede, že jo? Takže se musím vážně snažit z toho něco vymáčknout. No. A no, ten je prostě dobrý, takže napíšu ještě samostatnou recenzi. No. Dál tu mám tady ten Caviar Long Stay Makeup a korektor. Já jsem na něj zrovna dneska napsala recenzi, takže si můžete přečíst u mě na blogu. No jak vidíte, já jsem tam právě ukazovala, že já jsem si myslela, že to je prostě hluboký ten korektor. Jo, a já jsem se snažila semka do prostředka zapíchnout jehlu a jako kuchnu a stojím furt na místě, takže tady už jsem jako velmi na dně. Jo, prostě takhle, kde tam je ten prst, tak tam už je dno. Takže je to pěkně na prd. No, myslela jsem, že tam toho je aspoň prostě takhle, jo. Aspoň tak, nebo víc. To bych chtěla asi moc. Prostě je tam toho jen takhle asi 2 mm, ne, blbost, tak 5 mm. Já nevím, já to zase neměřila. Tady je zrcátko, pěkný. No, špachtlí se už prostě nikam nedostanu. Vidíte, že jsem jako se dostala do prostředka, všechno v prostředku už jsem vydlabala. A dál jako se nikam nedostanu, takhle třeba po krajích. Teď jsem zrovna něco nabrala. Ale musím se fakt jako hodně snažit. On jak je jako hutnej, tak to prostě moc jako nesteče nikam. Nesteče. No ale jako make-up je fakt dobrý.
Jo. Další výrobek od firmy Dermacol je tohle. Ne. Matýsek tady je se mnou, nožko, vod, tu putinko. Kam koukáš? Kam koukáš? Jo, ty se vidíš v zrcadle. Co to je? No, já tě pustím. Běž si tady něco hledat, dělat. Fuj, hrozně plešatíš. Fuj. Dále je tady... Dál tady mám tady ten... Fuj, teď jsem samý chlup. Moment. Já se opláším. Dál tu mám tady tenhle ten make-up cover, který je prostě úplně nejlepší korektor. Je to, prostě já to používám jako korektor, to nemůže být jako make-up. Prostě, když si to dáte přes celé obličeje, vypadá to jako maska. Takže jako, je to prostě korektor a hotovo. Takže tenhle korektor je úplně nejlepší, jaký jsem kdy měla, krásně zakryje. Je sice hodně hutnej, ale když si po to dáte krém, tak prostě bez problému. Prostě super, nejlepší. A na něj už jsem psala recenzi už kdy, jestli dávno, někdy před rokem možná. Takže když si najdete, jak jsou ty štítky, tak když si najdete Dermacol, tak to tam najdete. Já tam toho moc nemám. Dobrý, je hodný kluk. Takže ten doporučím. A má hodně odstínů na výběr. Jako fakt hodně, takže si každý vyberete. Je úplně bez problémů. Od tmavých přes světlý až skoro bílý, tady ten je takovej univerzální, mi přijde možná, nevím, no. Tak, dál tady mám jako poslední na pleť. Jsou tady ty krajkový pudry. Mám teda zatím dva takový velmi už vyplácený. A mám odstín 2 a 3. Tady tyhle ty. A no, jako používám světlejší, tmavší. Teďka se snažím vyplácat ten Stay Matte, protože já ho nemám ráda. Já mám ráda tady ty, já už jsem na nich závisla a jiný už používat nechci. Takže se snažím rychle vyplácat teďka přes léto. A přes zimu je nejlepší, prostě tenhle on krásně voní, úplně nádherně, úplně, ano, krásně voní. Matý, nalaz mi po dveří. Matý. Krásně úplně voní, on je a je jemňoučkej, nehrudkovatí se, prostě nejlepší pudr, jaký jsem kdy vyzkoušela a jiný nechci. Takže musím vyplácat ten Stay Matte, já fakt nemám ráda, já vím, že ho všichni milujou, ale já ne. Prostě nevím proč, mám ráda tenhle. Jiný už nechci. A pak tady mám věci na oči. A to je tady ty pěnový stíny. Mám v takovýhle stříbrno šedý barvě, taková tmavá šedá. A ono teda už jsou jako dost vyschlý. O teda už když jsem je kupovala, tak byly dost vyschlý. Proto byly možná ve slově, že? A no ale když se hodně snažím, tak jako z toho něco vydoluju, jo? Takže se snažím, ale jo, vydoluje se z toho dobře, vám ho ukážu, no na ruce, ježiš, ale on nejde utřít vůbec, že on je takhle krásný, třpitivej, moc pěkný. Ten stín, pěnový stín, a mám odstín 8 Moon Touch, takže ten je, jako je to pěkný, zkoušela jsem s tím už líčení, ale moc to nepoužívám, protože jako, no ale jo, jako podklad bys to dala, já zase tak tmavý stíny nenosím, takže. No co? Uvidíš. Předposlední věc. Mám řasenku. Tady tuhle. Magnum. Já to čtu zrcadlově, takže Magnum Maximum Volume Mascara. Fajn, tak jsme to přečetli. A řasenka przvět. Řasenka pro zvětšení objemu řas. A má takovejhle hodně hustý kartáček. Já vím, že ty řasenky ne... Matý, ti... Děláš si srandu? Já ti zastřelím. Matés! A, zvířata. Kočky. Takže ona takhle má hustý kartáček. A já jsem si na něj fakt nedokázala zvyknout, prostě mě se s tím hrozně blbě nanáší, to na řasy, on je taková hrozně měkká. Já jsem si prostě zvykla na ty umělohmotný kartáčky, které mi fakt vyhovujou a tohle to je prostě hrozný. A pak jsem ho to docela zaplácená, ty kartáčky prostě fakt nevyhovujou, to je ticho,
mluvím já. Prostě mi tady ty karta... To je pryč. To ještě vydržíš chvilku, já to dotočím a pustím tě ven. Kde jsem skončila? Platý! Kazíš mi záběry! Ne, whatever. No, prostě mě tady ty řasenky, kartáčky nevyhovujou. Ale když třeba trošku ji nechám trochu vyschnout, tak vlastně ten kartáček trošku stvrdne a bude to možná lepší. Tak se to zkusím tak. Uvidíme, uvidíme. A poslední věc, že Matýsek už fakt se zoufale ven, je tady ten lesk od Dermakolu. To, čím od Dermakolu, je od Dermakolu, takže prostě tady ten lesk na rty. Mám ho v odstínu 0,4. No, oni nemají, já mám ráda hrozně, když někdy pojmenuje výrobky prostě ty odstíny, jo. A ne, když jim dá jenom čísla, jako to má třeba Colorama nebo zrovna Dermakol, má taky tady ty 0,4, 0,1 a doví co ještě. A no, ale to je mi, to je jedno, ale mám to ráda. No a tady ten je takovej hnědoměděnej, takový hrozně zvláštní, ano, Matý. Můžeš, Mario! Už mi skáče po dveřích. Vidíte ho? Matý, nevys... Ty... A on je otevřel? Oj, ty Copperfielde. Takže Matýsek si otevřel sám, fajn, už tam nemusím. No a je to taková krásná... hnědoměděná barvička. Už tam toho moc nemám, už tam takový hodně vyplácaný. Já vidíte, už je to teda spíš skoro prázdný. Já vám ho tady jakože trochu dám. Takový lesklej, ale docela hodně lepí, ale pěkně voní. Pěkně voní. Já nevím, jestli po ovoci nebo po něčím jiným, ale prostě pěkně voní. On si otevřel dveře. Ne. Naše zvířata jsou prostě divný. Včera nějaká naše ryba předváděla delfína, takže tam takhle jela jako jela potom už je, po hladině a pak jako se ještě by ještě mohla dělat ne. Prostě máme divný zvířata, já nevím, jestli je to tady nějaký degenerovaný, a když jsme nedaleko jaderní elektrárny, ne, to je fuk. No, tohle je teda celý video, to jsou všechny moje výrobky od Dermakolu, prostě tady toto všecko, ještě tady mám ty dva make-upy. A já se musím podívat, kam Matýsek utek, nevím, jako za jakým účelem chtěl jít pryč, jestli, no, by tam někde nedělá bobek, no, tak snad ne. Je tu ticho, někam si možná lehnu, on nemá rád, když mu tady zavřu, jinak když mám pootevřeno, tak tady se mnou je, když zavřu, tak chce ven. Magor. No, tak jo, těším se s váma u dalšího videa. Doufám, že se vám tohle líbilo, i když tady mi do toho prostě kváchal Matýsek. Takže mějte se krásně a zase příště. Ahoj!